Ty vole, už ani pít z brčka neumím. Kamera jedá! Tak. Akce. Akce. Můžu, jo, teda. Já už jsem to dlouho nedělala, víš, tak... No tak tvé dceři bude rok. S kamerou jsem to dlouho nedělala. Aha! No, ono po tom porodu. Není moc co stát na tu kameru. Vítejte u dalšího dílu podcastu knížen. Moje jméno je Ana a v reálném životě jsem tak trochu kráva, leč dneska nemám hrnek, který by to dokázal a tamhle to je Hanka a všechny její stránky. Ahoj Hanko. Ahoj Ano, já taky nemám svůj úžasný hrnek, který jsem od tebe dostala, jsem tak trochu kráva, ale mám tady kavku, takže se v tu krávu můžu proměnit. Aha. Já tu mám Pepsi s jediným adekvátním tvarem skleničky, který existuje. Žádná jiná sklenička v žádné jiné velikosti ani v žádném jiném tvaru nemá smysl pro existenci v tomhle vesmíru. Prostě pít se dá jenom z téhle skleničky. Pro jinak tvarované skleničky v tomto vesmíru nedí místo. Přesně. Musím říct, že jsem si ten náš jubil, jubilejní jubilejní návratový díl představovala mnohem líp, ale sešly se okolnosti, které vlastně se tvářily, že dost možná ani nic nenatočíme, protože když pominu, že jsem měla dvě hodiny úplně příšernou škytavku, no. díky které jsem ani nemohla uspat dítě, na tož mluvit. Ona se na tebe A... chtěla přitolit hřát se tím teplem a ty jsi škytala, takže tam měla takové jako... Jo, no, ona tak usíná, že se na mě jako nalehne a je přitulená a spí, že jo, ale tak když chceš v klidu odpočívat na, na něčím bříše a to břicho ti vystřeluje hlavu půl metru <tějí> uh, nad, <tějí> <tějí> uh, nad postel, tak to není žádná hit paráda. Uh, pak jsem tady urvala část uh, svého stativu na kameru. Chtěla bych jenom říct, uh, že to mám ačko... natočený, takže kdyby to ona chtěla sestříhat a někam dát a pochlubit se vám. <tějí> Tak máme Ačkoliv... záznam. Ačkoliv tu kameru samotnou jsem snad poprvé v životě zprovoznila, teda bylo to taky na sedmkrát a čtyři restarty všech zařízení, co tady mám. Preventivně jsem to nechala na nabíječce, takže doufám, že se neodpojím. A jestli se odpojím, tak to seru, prostě to bude bez obrazu, bude jenom zvuk. Ano. To je jubilejní díl, nová generace knížen, bych vám chtěla jenom říct. Je to, my jsme mysleli, že to bude jako lepší, ale je to jenom horší a horší. No my jsme jenom, kvalita, prostě my kvalita jenom jde dolů, jenom, jenom obraz je ostřejší. Hele, obraz je ostrější, Ně, někdo zna, jenom jedna z nás vypadá jak světlo na konci tunelu, to je jako výhoda. Tak my jsme jenom starší, smějeme se víc s našim blbějším vtipům. A... Ale vtipy jsou opravdu čím dál blbější. Ale jo, musím to je. Říct, že o inteligentní humor tady nikdo nezakopl už od té doby, co natáčíme rebelku Emu. A to je přesně to, proč vám to říkáme, abyste platili naše hula hula. Protože Hled, Hele, víš co, my jsme takoví ti real, flu real fluenceři. My si na nic nehrajem. Jo. My tak, tak jak jsme na hovno v reálném životě, tak jsme na hovno i tady. Hele, ale musím to, uh, musím to jako uh, tohle uznat, protože i moje máma, mám nezávislého, jo, moje máma, chápeš, nezávislý pozorovatel, takže... Nezávislý uh, pozorovatel moje maminka. <laughs> moje maminka říkala. <laughs> Přesně. Že to je Ana. Prostě ona viděla ano, asi 10-15 minut, než jsme si udělali úžasné selfie u popelnice, Muška. zatímco držela malou... tím víš co... vyprávění historik taky už pokulhává, už to není co bývalo. Pardon. Tak, tak vlastně zatím, držela, zatímco držela jako netrpělivou, unavenou malou kníženku, která nám do toho jako dělala velik zajímavý prostě zvukový efekty, nespokojený, tak, tak máma říkala, hm, to je prostě Ana. Je jako, to, je, to je ona prostě. Jak, jak ji znám od tebe z videí, tak to je prostě ona. A prostě a říkám, no, tak my se na nic nehrajem. A ona, no, to je dobře. <laughs> Takže tak. Strašně velký konec té historky. Jsme rádi, že mám vám ji řekli prostě. No, ono vlastně... Ono vlastně spát. to podání bylo, bylo na prd, úvod byl špatný, pak úplně neklaplo v samotné vyprávění a teď vlastně úplně nevyšlo to, co jsme chtěli sdělit, ale... Máme hula hula! Tady. Jinak jsem chtěla říct, jak jsi říkala, že jsou tam ty návštěvy a každý chodí k ním do baráku a domů, a tam vlastně se odehrává to centrum. Tak my jsme dneska byli u kamarádky, která polila, si koupila. Jo, to je běžný se dostává, furt to se ani neomlouvej. Já bych se divila, kdyby se tady někdo nepolil. Prý. Která si koupila svůj vlastní dům. Dneska se to přepsalo v katastru. Takže happy, happy, Kuba tam pomáhal s něčím na zahradě já vždycky říkám, my jezdíme pomáhat, ale já tam vlastně jako sedím, dneska jsem seděla, chlastala bohemku, protože jsem mi vešla do kalorických tabulek, <laughs> ale pivo <pimoné>. ne. <laughs> Takže to mám napsané jako svačinu. A uh, ke svačině prostě 400 ml bohemky, víš jak. Jo, naposledy, když mi psala, když mi posílala fotku a video, jak je venku se psem a prší, tak, tak měla gin tonic, který se jako svačina vešel do kalorických tabulek. Protože v pivu je spoustu sacharidů, to je, je to opravdu tak. jako chléb. A když nemáš volný sacharidy, tak prostě si nemůžeš pivo dovolit, protože to je moc moc. Moc kalorií, moc sacharidů. Ale tvrdej se ti tam vejde. Takže proto jsou alkoholici <laughs> <laughs> Vůbec nebo životním stylem, nebo tak, to je to úplně. bych tě chtěla jenom upozornit na tvoji úžasnou hlášku, tvrdej se tam vejde. Uh, <laughs> a Mám to jenom... udělej, jo, udělej, si značku časovou kolem 16 minut a můžeš to tam vystřit. <laughs> OK, na no, no a byli jsme, byli jsme teda u té, u té Zuzi a ona, než jsme tam dojeli, tak já jsem psala, že dorazíme po čtvrté a nevím přesně kdy. A ona napsala strašně jako natěšenou zprávu, super, těším se, přijďte, já vás jako ráda uvítám kdykoliv, po pracovní době jsem doma, víš co. A já, já v tu chvíli mě tak jako seplo a říkám si, ty vole, tak na světě jsou jenom dva typy lidí. A to jsou lidi jako, jako Zuza, který prostě rádi doma vítají ty lidi a užívají si tu společnost a jsou rádi, když tam ti kamarádi přijdou. Pak jsou typy lidí jako já, kterým, když se segra ohlásí na návštěvu, ty tak tak 40krát protočím v oči, protože mi kurva někdo vleze domů. Teď se na to musím 3 dny psychicky připravovat, načeš je to pro mě tak jako už traumatizující záležitost, že to vytěsním z toho mozku. A ona napíše, tak já už jedu. A já říkám, no do prdele, tyhle, ty mi dítě bude spát, jo, těž, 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 těž. Takže jsou jenom dva typy lidí, jo, ti, kteří chcou, aby jsem chodil do baráku, a my. Je přesně tak, to jsme my. <laughs> to jsme my. Mám to stejně. Já jsem si pouštěla tu nevydanou epizodu právě, jak jsi se stříhala a tam zrovna si vysvětlovala, že máš tu speciální, to speciální na dveřích, takový ten vraceč těch dveří, aby ti ne nevrzali, že jo? A když přijde nějaká návě, návštěva, tak mu v tom rozdrtí želavu, jako lepku. A já, jasně, tak ní tak souzním. <laughs> Musím se jí zeptat, kde to koupila. <laughs> Já mám protipožární dveře. Já nepotřebuju vraceč. To ti urazí i malíček, klidně. No, ale uh, hele, je to dobrý, ale dělá to kravál. Zbytečně, jo. jo. jako řve to moc, když někomu urazíš. Je to takový, jako trošku nepříjemný v té chodbě se to rozlíhá. Jo, pravda. Tak. Uh, chtěla bych dnešní úvod, krom uh, s, svých dveří, a Své nelásky, buď či návštěvám. Věnovat i tvoje knize, Hanko, to by vyšla kniha v mezičase. Je to tak, je to tak. Už můžu. Uh, už chápu, chápu autory, kteří už nechtějí po tom, co vydají knihu, vůbec nic propagovat a vůbec nic řešit. Já už to teďka jako fakt chápu, ale uh, taky, uh, taky jsem měla na kahanku, uh, byla jsem úplně hotová, ale. Teď už můžu těm autorům říkat, ale já jsem to taky propagovala potom a já jsem to celý odkreslila, takže <laughs> nemáš šanci. Ano, vyšla mi kniha a jelikož mě znáte a víte, jaký je můj psaný projev, protože čtete jak moje storíčka, tak moje příspěvky na Instagramu, tak víte, že jsem ji musela jenom kreslit, takže <laughs> jsem si ji odkreslila. A už taky můžu říkat, jak se vyrovnávám s negativní kritikou a, a tak. Takže, dobrý, a takže... to vyrovnáváš s negativní kritikou. Hele, čtu si to dokola a hledám uh, Hledám v tom, jestli tam je nějaký zrnko pravdy nebo ne. Pak mm. to posílám Ani, <laughs> která mi napíše, ty na tebe mají pivku asi, co? <laughs> ne, <clears throat> je, je, jako, jako dobrý, no. Ale nebudu říkat nic o tom, že že máte být konstruktivní a tak, protože vy nejste žádný jako recenzenti a uh, asi, asi, jsem radši za to, že, <laughs> že ten člověk uh, dá vy, nějak ty věci. Hry... Vy nejste žádní recenzenti, řekla Hanka Instagramové recenzovací komunitě. <laughs> vy, zrovna vy všichni, co tohle sledujete, nikdo z vás není recenzent. Ne, já myslela uh, takový ty hlášky, co, uh, co házíš do davu, uh, třeba na Humbug Festu, popřípadně na jiné nejmenované akci. Myslíš svět knihy? ne, myslím Humbug Fest. Jakože hum, Humbug Fest a jiná nejmenovaná akce Humbug ne, já jsem to řekla v obráceně, chápeš. Aha. A to nevadí. No, jako na všech akcích, kde jsou autoři a řeši, jak se vyrovnávají s negativní kritikou. No, já si doma popláču, když mám, protože ona vždycky ta, ten hnus na něco vošklivýho prostě a naštvanýho přijde ve chvíli, kdy ty prostě už toho máš jako nad hlavu a řešíš prostě 50 jiných věcí a jsi úplně nad ní a pak si to otevřeš jako největší kráva před spaním, protože kdy, kdy, jindy bys jako sledovala nějaký recenze, že jo, protože nemůžeš usnout, protože ti běží strašně moc myšlenek v hlavě a místo toho, abych si poslední měsíce otevírala, nebo teda měsíc, otevírala uh, jenom meditační aplikaci, tak si otevřu komentáře na, na naši knihu a... Dobrý. Hele, musím říct, jsem hodně spokojená na to, že to je prvotina, uh, si myslím, že to je jako kvalitní knížka a dobrý a jsem spoko. Je to, je to dobrý materiál, dobrý, zabila jsem s tím bola a kniha pořád drží jo. a taky to šlo hezky ošmrtat <laughs> z <za> toho přebalu, <laughs> takže já jsem spokojená, doporučuju. Všechny, všechny naše knihy už budou takovýhle a... <laughs> Jenom, Teď jsem zrovna, víš týma... co, chtěla jsem sem plaknout takový to, jako, že si můžete vysoutěžit uh, na mém profilu, ale Možná. v době, kdy tohle vyjde, tak ta soutěž už je ukončená asi 6 hodin, jo, takže jste si ji mohli vysoutěžit u mě na profilu, kdo to projebal, tak to projebal, sorry, máš mě sledovat. Pozorně, tak pozorně já, Tady sledovat. udělám reklamu, jo. Když to budete kupovat v nějakých, v nějakých u dobrých knihkupců, tak vás to vyjde kolem tří stovek. A když to budete kupovat u jáčů, tak to máte za 200 pade. Tak se vám to chtěla jenom říct. Že jako my jsme se fakt hodně snažili stáhnout tu cenu, aby to bylo vlastně jakoby za přístupný. Jako teďka prostě takováhle knížka za 200 pade úplně není běžná cena. Takže... Já nevím, hypotézu lásky si kupovala za 400, ne? tézu lásky jsem měla vypůjčenou. Aha, no, tak vidíš, tak si ji můžete od někoho pučit, třeba z knihovny. Ale chtěla bych jenom říct, že mě strašně bavilo koukat, kde všude naše knížka je. A je třeba hmm. i v Karolínum. Jako v To je nějaký pražský výmysl, ne? Ne, Karolínum je knihkupectví Univerzity Karlovy. Tak jsem vám chtěla jenom říct, že Můžu moje kniha je v knihkupectví Univerzity Karlovy. Ty vole, to není prajský výmysl Univerzita Karlova. A kde je Univerzita Karlova? Je snad v Brně? A? No? A? No? no tak my máme staršího tatíčka národa, chápeš? Jako v Brně máš tu masaričku a u nás je, u nás je Karlova univerzita. Tak knihkupectví Karlovy univerzity má normálně naši knihu a já jsem vůbec nechápala, proč jí tam má. Ale dobře, děkujeme. Uh, nejspíš si tam nikdo nekoupí, furt tam je. Mají jenom jeden výtisk? A nevím. Já jsem viděla jenom na internetu, jako online. Prosím tě, viděla jsem video ze křtu. Uh, viděla jsem, jak tam medojet v takové prapodivné pozici, polo, polo ležo, dřepí. Jinak bych to ani nenazvala s tím tácem uh, Bylo na hlavě. řečeno, jeden z autorů bude držet knihu, druhý z autorů bude držet tác. Medojet se připlížil, sebral tác a udělal tohle. Nikdo nechápal, proč? Asi, aby to bylo hezký na fotky, Docela to šlo. Ale já jsem měla šaty, takže kdybych udělala podobnou pozici, aby to na fotky hezký nebylo. No, takže já no, si ale myslím, mělo že by to mnohem větší úspěch, to by byl virál. Hlavně, <laughs> já jsem potom jsi... měla tělový legíny, uh, takový ty, aby se mi nešoupaly stehna o sebe, tak jsem mě, mám tělo, tělový, barvy legíny, takže ono by to vypadalo, že je vidět hodně a nebylo by vidět vlastně nic. No a o to větší senzace by to byla, Hanko, taková proměrněná příležitost. Už jste mohli dělat dotisk. <laughs> <laughs> no zatím, zatím teda nebudeme dělat dotisk, zatím to vypadá, že se to prodává tak jako pomalu, ale jistě. Ale, no, ale, jako, jistě. Jistě, ale jistě, je jistě, no. dobrý. No. Jde to, jde to. Jde to. Ještě Budeme ale jde to. Jsme rádi, že jsme to vydali a jsme rádi, že jsme no, taky to vydali na toho máte, ne? Svůj. Jo, to už taky ne, hele. Víš, to... <laughs> máš čistý recenze, když ti to nedělá dobře. Ne, ale o to, o to nejde, ale to není, že bych neměla radost z těch recenzí. Já mám radost z těch recenzí, to je strašně rostomilý. Jenom mě, va, jenom mě mrzí, když to někdo zhejtí, a ani se to nekoupí. Jako. Mě by asi nevadilo, kdyby si to koupil a pak to zapálil na, na protest, mm. víš, že protože to znamená, že se prodal výtisk, mm. Ale když to někdo zhejtí a nečte, tak je to blbý. No ale uh, mě nedělá radost uh, to, že já jsem vlastně ty poslední tři měsíce do, do toho, než to šlo do tisku, tak jsem nad tím seděla každý večer domlouvala jsem co kde, domlouvala jsem propagaci a tak. Řešili jsme, řešili, jsme, metro, protože vycházíme i v metru, tak jsem ráda, teďka pojedeme dalších 16 komiksů, takže, nebo už jedeme další 16 komiksů teďka v metru, takže každý pátek v metru. A, no a všechno jsem takhle jako vymýšlela, domlouvala a dělala věci kolem toho a bylo to jako náročný. A pak vlastně se vydala kniha, nebo jako přišla konečně z tiskárny, já jsem to měla v ruce a bylo to chvilku super. A ještě pokračovalo to domlouvání a propagace a řešení dalšího, takže, takže uh, to bylo náročné. A teďka Lukáš, hej, mám úplně super plán na nový komiks. A já, OK, prostě, dobře, uh, takže jedeme znova. Víš co, Hanko, a mě napadá spoustu jako takových výjevů z mateřství, který bys mohla nakreslit, takže kdybys potom chtěla ještě si dát jednu knížku se mnou. Hele, mě by to nevadilo. Uh, Jakože, Uh, jako stripy stripy uh, mateřský stripy úplně v pohodě jo uh, já bych tímto chtěla uh, odkázat lidi na mm, red, mou recenzi na Royal Vášeň, kde můžete vidět moje ilustrace v knize. Jo? Jak mám ten Remarkable, tak jsem si tam malovala a dala jsem tam fotku. A já si si vzpomenu, tak ji vložím tady do videa, někde až to budu editovat. A já jsem tam při jedné scéně, kde teda ta hlavní hrdinka popisovala, jak strašně sexy je, když tam stojí ten její namakaný svalovec a jak to jako vzrušuje. Jenomže týpek tam stál oblečený jenom v tričku že jenom v tričku. To není vzrušující pohled. Není. A není. proto jsem to nakreslila hnedka ze tří stran. Počkej, a on stál v tričku a jako byl stál vybaven. A stál, on, byl, on stál, stál. A stál. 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 Jo, jo, jo. Takže, takže mm. byl vybavený do akce, byl připravený na akci. Byl, byl. Tak to ano, ano, a není sexy. Bylo to jako špatně zakrytý tank. Jo, prostě. <laughs> Hlavně z boku. To mě teďka. Uh, to vybavilo, že já jsem viděla tu novou godzilu japonskou. Chtěla bych hmm. ji všem doporučit, jmenuje se to Godzilla minus, uh, minus One. A je to teda japonský. A tam přijedou ty tanky na godzilu a oni oproti té godzilu vypadají strašně rostomila, ty tanky. Je to takový jako teďka jsme to vybavila, ty vypadaly jako tank. Tak tohle to byly roztomilý tanky, tam přijedou na tu godzilu. A ta Godzilla je taky strašně roztomilá. a já jsem se úplně vrátila do dětství, kde jsem milovala godzilu a, bylo to vždycky jako, ty strašně fandíš těm lidem, má to hezký příběh a pak to tam Godzilla a ty uděláš, a Godzilla je tam, úplně, Teďka to tam boří ty baráky, zabíjí ty lidi a ty seš nadšená, že vidíš Godzilla a pak jim strašně fandíš, když ji jako zabijou jako tím hezkým jako způsobem, že tam neumírá, tak strašně dojemně jako v New Yorku. To bylo, mi bylo šest, Prosím jak se dá Godzilla zabít hezkým způsobem? Jako rozstřelíš na milion kousků. Jakože rychle a relativně bezbolestně. Mm -hmm. Ale ona, ona se pak začne zase, protože ona je. Jako tou radiací je prosákla, že jo? Takže ona se pak hmm. začne zase formovat pomalu, ale budeme čekat třeba 60 let, než uhum, uhum. zase budeme moc zautočit na Japonsko. Hele, to je tak skvělý film. on má takový rostomilý čumáček, jak říkají tam všechny žere, no to je. Hele, já jsem byla úplně nadšená, prostě uh, je fakt strašně rostomilá. A... Ale já jsem se asi bála trošku ty Godzilla jako malá, ale mě fakt strašně dojala tak scéna, a teďka jsem to řešila s mámou, a ona říkala, že jí ta scéna taky strašně dojala. A to byla dospělá, víš co, v tu dobu. Ale mě bylo pět a já jsem viděla i Vetřelce a ten mi Rostomilej nepřišel. Ten, jako vetřelec přišel Rostomilej Lukášovi, jako mým příteli. Ten ho má rád už doteď a vždycky, když jsou Vánoce, tak balí dárky a u toho si pouští první díl Vetřelce. Protože to je jeho vánoční film. Protože vetřelec hmm. koupil ho Disney, takže je to Disney princezna vetřelec. vetřelčíker. Takže to. Ale já mám ráda Godzilla a Godzilla je roztomilá a dává smysl, proč, proč rozbíjí ty města a tak, protože lidi jsou hloupí a použili na ní jako zbraně a tak. No ale v, tom, v těch amerických filmech ona je jakoby, není jakoby zlá, ona je jakoby hodná, ale prostě je to jako divoký zvíře, který se dostane který vyleze z moře a dostane se do, do města. No ale oni tam jako zabijou, protože jim musí zabít, protože jim dělá bordel v tom městě, že jo. No a oni jaký, jak nějak střelili v tom filmu z těch 90. let, nebo jo, to byly devadesátky, tak ona tam jako upadne a teďka oni tam jako na ní sahají a ty slyšíš, jaký dotloukává to srdce prostě. A ona pomalu umírá a to mě strašně rozesmutnilo. Seš sekla. Teď bych navrhovala, bychom se šli podívat na jednu v současnosti poměrně jako Populární tvůrky na Instagramu. Protože. Já bych, chtěla, já bych chtěla říct, že nám to jako nabídl ten, ten algoritmus Instagramu úplně nezávisle na sobě. že? Ty už to jako viděla, mě to dávalo a pak jsme se to začali posílat, mm. že jsme to jako viděli v obě. Ale ona Instagramu. na rozdíl od nás, to totiž s tím algoritmem umí, jo? My jsme ještě nevymysleli úplně, co po nás chce, protože třeba zrovna kníženy uh, Rýly really naše společný, byť jsme tam obě dvě, dva naše profily, tak úplně zapadají. Já prostě nikdo nevidí, jako moje máma, tvoje máma a my dvě, jo, si to moje... můžeme volajkovat. Jo, zjistila jsem, že moje máma to vidí, jako myslela jsem si, že to neuvidí, ale včera jsem s ní byla na kafy a, a zjistila jsem, že už to viděla, takže... V občas k tomu dojde, že ona furt neví, jaký je rozdíl mezi inboxem, stories a reelem a, a tak. Jo. Uh, no uh, Takže ona umí velmi efektivně pracovat s uh, algoritmem a je to asi i tím, že velmi efektivně útočí na lidské emoce. A protože ne každý je takový pokrytec jako my dvě, že si to posílá jenom s kámoškama třema, který ví, že mají stejný názor. Ale vokomentejte to tam rovnou, tak to má ty ohlasy a o to víc ten instáč tlačí. Já si stejně myslím, že to nebude tím instáčem, ale že jí s tím někdo pomáhá. Mm, že to určitě, asi nebude úplně jako to nebude. algoritmus jenom, ale to nebude. bude to její každodenní velice praktický společník. <laughs> Přesně. A jejím společníkem není nikdo jiný než Ježíš Kristus. Ježíš Kristus, je to tak? Ježíš Kristus, a je to tenhle profil, já ti ho hned nazdírím, jakmile to, to najde to správný okýnko. Tak. Takže ona se učeník. Menej... Aha. U, Uceník, ne, tak je to, uh, oni mají háčky čárky, ne, na slovensku. Uh, učeník Ježíše Krista, Ježíša Krista. Uh, protože ten, kdo jí pomáhá, je právě Ježíš. Uh, tím, že se, jsou jako hodně na vzestupu uh, ti lidi, kteří jsou extrémně liberální, mají barevné vlasy a uh, spoustu jako takových novinek, které my třeba nechápeme už, uh, tak uh, o to víc uh, jsou jakoby tuctoví, protože jich tolik, že zapadají. A právě o to, o to víc. Ježíš Maria, ty vole, dneska mluvím. Neber jméno Boží na darmo. Top strop, top Ježíš o učedníkovi Ježíše Krista, neber jméno Boží na darmo. Mně se líbí myšlenka křesťanství, ale vadí mi, že mě omezuje. Jo, Takže... Tebe, tebe s tvým nastavením a tvým pojetím světa prostě omezuje. Ano. Uh, zároveň, jo, já už jsem si vzpomněla, na co jsem tam chtěla reagovat. Jak ona tam řekne, že jí duch, duch svatý řekl, za prvý, Ježíš, Bůh a Duch Svatý, to je jako trojedinost a to jako není jakoby úplně jedna osoba, takže vůbec netušíme, kdo k ní mluvil v tu chvíli. A uh, druhá věc, je, jak ona řekla, Duch Svatý mi řekl, že mám mít na... A pak řekla, Ježíš, tohle to nesná, nebo to nesnáším. A já jsem si říkala úplně, jestli bude pokračovat, jako to nesnáším, když Duch Svatý, nebo jako Ježíš, Bůh mi říká, abych šla prostě na záchod, když jako půjdu přece ve vlaku a tak, jo, že za mě rozhoduje. Uh, z hlediska jako křesťanství existuje svobodná vůle. Uh, hmm. ty vlastně si musíš představit to, že Bůh ví, co se stane, on to jakoby ví, ale neříká ti, co bys měla dělat. Nebo v nějakých jako zá zákony jsou, že jo? ale to zase taky napsali lidi. Že jo? S nějakým jako vlivem ducha svatého, jak se říká. A ty máš nějaké jako přikázání a jako říká ti, co bys neměla dělat, ale jako jestli to uděláš nebo neuděláš, je už jako na tobě. A upřímně já jsem z věřící rodiny, římskokatolická církev, takže jako křesťa, křesťani jsme, uh, studovala jsem střední církevní, studovala jsem vysokou uh, evangelickou teologickou fakultu, mám státní z teologie, etiky a filozofie. Uh, měla jsem hodně teologických předmětů. A mě tady úplně obtěžuje, <laughs> jak prostě řekne, Duch Svatý mi řek, jdi na záchod. A já jsem ho teda poslechla. A jako máme nějakou svobodnou vůli, je nějaká křesťanská etika, je fakt jako odvětví etiky, který se zabývá jenom jako křesťanskou etikou, aby ses jako co je dobré v podání křesťanství, jo, co je správné, dobré chování, nebo jako to. Ale jako různý uh, etický směry ti říkají různě, co je dobrý, co je to správné chování, jo. A ty zase se můžeš rozhodnout, jak to ty vnímáš, jak to děláš. Stojí chodila otázka, odkud Jsem bere to... peníze, nebo odkud oni jako sestry jo. berou peníze. Mm -hmm. A ona, ona, právě vysvětlovala, jak to mají s účtem, a že samozřejmě mm. všechny chodí do práce, mají společný účet, který spravuje ta matka představená, to, že je ten život v chudobě. Jo, ona to umí hezky podat, prodat, je mladá, je energická, je zajímavá, je dobrý na to koukat, nebo jako cítíš se dobře, když mm. na to koukáš. Když koukáš na tu divokou tvůrkyni, tak to v tobě vyvolává úplně jiný, mnohem kontroverznější emoce. Jo. No, z pravidla mám ohrnutý red, až někde tady nahoře na nose, jak jako dělám ten výrazný cringe, prostě, protože mm, to není pro mě. A vylezla jsem nahoru, otevřu ty dveře, teda s tím, že jako zachráním toho dědu a táhnu sebou, prostě, my to máme všechno jako do patra, protože máme hmm. zahradu opatroníž než jsou vchodové dveře. Jo. To tak je vydlabaná díra, no do toho vnitro bloku. Jako celý Brno. No, vydlabaná vlastně. díra. <laughs> Vydlobaná díra tady na Moravě. <laughs> Rakousko, vydlabaná díra Praha, jo? Tak nějak to, tak tak jako měl, je. No, co <laughs> Co si to pamatuju ze zeměpisu. Otevřu ty dveře a tam jako dva týpečci, jako A mě bylo hnedka jasný, že co. A oni začali úplně tou jejich nejblbější větou. Jakože, dobrý den, Uh, co kdybychom si udělali čas a promluvili si o něčem. Byla neděle. Neděle, asi půl sedmé večer. Já si nechci dělat čas na dva kluky, kteří vypadají, že se mě bojí. Oni ani nebyli sebevědomí, víš co, jak, zna, jak máš ty týpečky na tom Instagramu, co, co má nějaký grind a prodává nějaký produkt. Tak Žádná ti noha ve dveří. Přesně jedna noha ve dveřích a hrozně sebevědomí a 10 uh, uh, kg gelu ve vlasech a já nevím co. A ten ti prostě řekne, že si na něj chceš udělat čas hned teď a ještě můžeš vařit kafe. Jo. A to ti přijde. Mně jich bylo až líto je vyfakovat. <laughs> fakt mi bylo líto. že ty... Jsem hrozně intenzivní na některý lidi až jako hmm. moc. A oni to potom špatně snášej. Možná protože jsou sračky. Ale fakt to jakož a přesně tohle to je ono. Teďka jste to zažili. Možná proto, že jste sračky. Vlbě snášíte tady už. No, špatně to, špatně to snášej. Tak hmm. třeba brečí, ale to už jsou emoce, se kterými já se neumím vypořádat. To hmm. už není můj problém, že ty brečíš. Jako, jo. je to líto, ale když ti řeknu, že mi to líto tímhle tím stylem, tak si myslím, že si s tebe dělám prdel, ale mně to fakt je líto. Jo, já teď ale jako nevím, co víc po mně chceš. To je moje maximum, je to hodně, hodně líto. <sík> je to líto, a... Ještě. no, no. Pak věř mi, je mi to líto. je mi to líto. Prosím, věř mi. Je to mrzí. Teďka mi to připomnělo takovou tu každý druhý romantický film, který má hodinu a půl a dávají ho na Hallmarku kolem Vánoc. Tak jako tyhle ty herecké schopnosti. Je mi to líto, prosím, věř mi. Jo, takže oni mě vždycky upozorňovali, že já nemůžu používat uh, silný slova, ideálně bych neměla používat uh, žádný slova. Liny. nebo hele, druhý stupeň jakýhokoliv adjektiva je u mě zakázán. Jo, prostě. Ale je... počkej, možná, možná, pokud vám vadíme, jo, a potřebujete nás nějak jako, a nebo i pokud nás fakt jako strašně milujete a, a chtěli byste se nastěhovat k nám do baráku, tak drtí lepky. Drtí a já si to pořídím taky. Tak jenom abyste věděli. Ale za peníze jsme rádi, takže herohero.com. Hero, hero Pokud nás lomítko chcete pížený. nenávidět, tak nás přijďte nenávidět na herohero. Hero. Za prachy. My se vás velmi rádi pokycáme v komentech. Pokud chcete Možná být dáme i live Pokud chcete být lepší lidi a chcete nás pořádně nenávidět, tak prosím vás, si za to aspoň zaplete, ať víme, že, že to myslíte vážně. Přesně, a pošlete to kamarádům, aby nás taky mohli jo. nenávidět. Ale žádný placení na půlku, jo? Hele, je to 150 korun měsíčně. To je, jako, to je časopis moje psychologie. Jeden. Který byste si potřebovali přečíst. Pokud to jo, je to nenávidí. docela dobrý, hele. Já jsem to objevila docela nedávno, a i z toho čtu klientům, a docela jsou tam hezký články. Lepší. Jakože, okay. jakože tři z dvou knížen doporučují. <laughs> Počkej, ale my jsme, no, my jsme jenom dvě ze, ze tří knížen. Protože tvé úžasné dítě dneska slaví uh, svůj první rok na tomto světě s tebou. A my slavíme úžasných dva roky s náma, jako kníženama. Uh. Uh, to jsme si měli najít, ale knižní podruhé. <laughs> knižní podruhé? No, protože naše první epizoda byla, že jsme se bavili o knižních poprvé ah. a četli jsme uh, z těch erotických a teenagerovských knih. No tak máme, uh, máme, téma, no a to tam můžeš dát tu hypotézu lásky pod to knižní podruhé. Uh, tak máme... Nemůžu, protože oni tam podruhé nepíchali. Oni píchali jednou a fakt dlouho a potom a podruhé... Uh, ne, podruhé z pohledu toho druhého, ale byla to furt ta samá nudná píchačka. Je a uh, jo, narazila opičený. si, ty máš tu českou verzi, že jo? Narazila si taky tím, že jí zmačkl levičku nebo něco takového. Hele, já nevím, já nudný pasáže přeskakuju. Ne, to bylo... třeba sex Fakt? knize je nudná pasáž pro Fakt? mě, protože zdržuje děje. Mm. Jo, pokud to není erotická literatura, kterou jsem se rozhodla roznést na kopitech, tak přečtu jenom jako prostě, co je důležitý a potom, já bych si to jako i četla víc, ale oni tak strašně pindali. Hmm, oni to hrozně že... popisovali, jakoby, co tam dělaj, A že jsem přišla jako čistě na přímý řeči, protože... Mě to jako rozčilovalo. No. Že, jako neříkám, že jsem úplně zodpovědný kritik. Jo. Mě docela bavila ta pasáž. Jako. E, mě, jako, já nemůžu říct, že by mě nebavila, ale nebavila mě dost na to, abych si z toho pamatovala takovéhle detaily. Hmm. Jo, něco jsem přeskákala, navíc jsem jela v autě, navíc jsem se blížila ke konci, jo, prostě jako... Hele, ta levička mě pobavila, to bylo v té právě té bonusové kapitole z jeho pohledu. Tak to A jsem říkala... nečetla vůbec. A říkala, to jsem jenom si, viděla, to si... že je to něco, co už jsem četla. A... Tam je Číča. Je tam Číča. Je tam číča. Ježíš, která která se vůbec... account, který jsem zmeškala. Která se vůbec nehodí k němu, ani k tomu popisování. A myslím si, že nemusela tam být ta bonusová kapitola. Že daleko víc se mi to líbilo z toho pohledu v, tý, v tom hlavním ději. Tak tam je no tak Já jsem myslela, že bonusová kapitola bude, že oni jsou tam třeba jako po nevím, no. pěti letech, už ne. má nějaký dítě, uh, podařilo se jim něco vyskoumat mm. společně, jsou navržení na Nobelovu cenu, víš, co? něco takového jako, jo. Takový no big a mohli to tam konec. zapíchat jako v bonusové kapitole, já se si neurazila, Zapíchejte. Ale, ale třeba jindy. No. <laughs> Znovu. <laughs> no, přesně. No, takže... No. E, nenarazila jsem teda na lovičku, ani hmm. na číču, no, že jsem bonusovou kapitolu přeskočila a já nemíním stejnou věc číst dvakrát v jedné knize ještě je ke šimu. to je hrozný, když máš když někdo dělá jakoby knihu z pohledu jednoho prostě a popisujou tu stejnou scénu prostě v kapitolech no po sobě to je přesně 80 dní barvy smyslnosti, hmm. tam vždycky bylo Jedna věc z jejího pohledu a potom z jeho pohledu, ale staly se úplně ty samé události. Byť třeba ty přímé řeči se jako většinou neprolínaly, mm. ale uh, přišlo mi to teda jako ultra tupý, jo? že vždycky ta půlka kapitoly aspoň se kryla. Mm. Protože. Jo, ale pozitivní. Já... já jsem si říkala, že to musíme říct veřejně, že jsem se tě vymaf vymanifestovala. vy, <laughs> A udělám o tom. Udělám o tom Určitě nějaký reel, prostě, ne-li ne si s Bohem založím společný jako, uh, Instagramový profil, uh, kde budeme vlastně mluvit o tom, jak uh, já jsem poslouchala podcast uh, tý Evelyn a ještě jedný slovenský herečky a strašně se mi líbila ta energie. A říkám, ty jo, takový podcast, to bych dělala, takový keci, prostě, bych, mě, bych měla někoho do dvojice, s kým bychom měli tuhle tu energii, bavili bychom jedna druhou a dokázali bychom přežít, že se směje svýmu vtipu, i když není vtipný. Um, uh, a prostě za týden se mi ozvala Ana, že jo, dobrý, tak nechceš dělat podcast. A za dva týdny si koupila kameru a všechno. No, uh, ty, jsi, uh, ty jsi mě možná vymanifestovala, ale já jsem si tě vytipovala. Vidíš, a to je ten rozdíl právě mezi tou vírou a uh, vírou v sebe. Hmm. Protože uh, tady ten podcast teda už běží čtyři roky. Čtyři, pět, to bude v lednu. Hmm. Já jsem ho dělala s Peťou, pak jsem ho dělala se pár epizod a uh, potřebovala jsem někoho, kdo má šťávu. A ty jsi tehdy dělala livestreamy, myslím si, že si každý úterý nebo tak hmm. a já úplně nenávidím livestreamy na Instagramu, uh, protože většinou se tam nic neděje, podobně jako na tom TikToku. A nebo dva nudní lidi si povídají o dvou velmi nudných věcech pro mě. Um, Nejlépe ne... autoři, kteří jsou prostě jako který si taky všechno vyseděli, to zábavný, co napsali, tak ne jako každý autor dokáže prostě utáhnout jako hodinový live stream, kde nic jiného nevidíš, než jeho mm. kuchyň a kuchyň někoho jiného a, a jak tam jsou v těch žlutých mm. světlech, nevidím skoro vidět a seká se to a tak. Promiň, no u tebe, tím. jsem, u tebe jsem asi dvakrát byla na live streamu se podívat. A uh, zjistila jsem, že umíš dobře mluvit, protože to ne každý jako taky umí pracovat s hlasem. Vůbec jako mít nějakou hlasovou ekonomii, umluvit to. Ono to není žádná prdele, jo? Se tady povídat tři hodiny v kuse. Vy si myslíte, že to je sranda? To není žádná sranda. Ne, my tady brečíme. Vždycky, vždycky prostě tři hodiny předtím, než začne ten stream, tak je opět, ty se bude mluvit, kurva. Takhle to funguje uh, ze všech na po, podcasterama. Že... Že umíš mluvit, že umíš intonovat, že to má nějak jako hlavu a patu, co říkáš trošku si pokulhávala v tom čtení, ale říkala jsem si, tak tam nám lidi jako napřímo psát nebudou. Je to safe. Ale říkám, ano, tak tuhle holku já chci. A, tak tě mám. Uh. Mm. Hele, ale mě to, my jsme si nějak jakoby psali do komentáře, já jsem tě na něco reagovala a právě... Reagovala jsem říkala, a potom jsme měli jeden stream spolu, spolu Asi a bylo po čtyřech to. hodinách toho streamu jsme naznali, říkala. že máme dostatečně jako dostatečné množství pointů, abychom to dali dokupy, no. Nespadla spadla židle pro mě. V pořádku. Dokud na ní sedíš, tak je to celku. Jo, jo, Není jste Nedej Neviděli to. nic pít, ale i takové epizody tady byly a smazali se. Ano, je to tak. A ty nikdy nevejdou, protože už jí nemáme ani se k tomu nechceme vracet. Ne, protože... ne, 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 ne. Hele, já si myslím, ne, ne, ne. že my dvě úplně nezvládáme jako dranc ne. Uh, mm -mm. A já teďka teda nepiju vůbec, nepiju vůbec a myslím, že už to mám tak jako rok, že nepiju vůbec, takže... Já už nemůžu říct, že nepiju vůbec, protože jsem v úvodu řekla, že jsem nějaké svačině. Máš svačiny. A je... <laughs> nějaké no, svačině někdo... Po Jasně. Tak někdo je abstinent v tuto chvíli a někdo má svačinky. Já mám, já mám svačinky, no. Jako piju velmi málo, protože kojím. Ale a i když nekojím, tak prostě piju málo, protože jsem starý větší městí alkoholu mi nedělá dobře. Okay. Já bych říct, že naposledy, když jsem se opila v kníženách, tak mi bylo ještě 29. Jo. A to byly úplně jiné doby. Mně ještě asi. Nebo možná taky... dokonce 28 mi bylo, ne, čerstvě 29. 29 bylo. bylo taky 29 ještě. No. To byla no. doba. To bylo. Mládí. Mládí. Ano, a protože tohle je uh, podcast i o knihách. <laughs> My si vždycky jednou za čas vzpomeneme, vě, obvykle teda úplně ke konci epizody, že uh, děláme do knížek. <laughs> a vzpomněli jsme se i dnes, že jako původně to mělo být če, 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 če nebo čekačen, čekačen, uh, Čerba čaj a čisté čakry, nebo pro milovníky kávových nápojů, čerba káva a čisté čakry. Ano, to je pro nás. Uh, pro mě Čepeč. Jo, já mám čepeč. Že mám dneska jenom vodu. Jsme se hezky sešli. Tak doufám, že ale oni už ty lidi, co to tady sledovali, tak ty už mají dopyto to všechno. Takže ty, já myslím, že ti lidi, co to tady sledovali, tak už aj usnuli. Po uh, z... mm -hmm. Dobrý dobrých knihách. Já teda začnu, ať jsem to nečekala, že ještě někdo prostoupí v tomhle směru do mého srdce. Mm -hmm. Stalo se. A od vlastně začátku tohoto roku mám nového oblíbeného autora detektivek a thrillerů, oh. detektivních thrillerů. A má hodně neotřelý nápady. Fakt mm -hmm. jako má nápady, který ať čtu ty psychologické thrillery už 20 let, protože jsem začala, 22 let, protože jsem začala v devíti s Jeffrey Daverem, který pořád je prostě moje stálice a top, ale uh, ta nová série mě moc nebaví. S tím uh, detektivem, co je soukromý očko, nebo no co on je, mm, to mě neba. No, ale možná jsme se jenom pořádně nezačetla, tak on ten mateřský mozek ti nedovolí. To, co tvůj původní mozek. Um, nicméně, on přichází s takovýma uh, s takovýma spojitostma, který mě by třeba nenapadly. Jako musím říct, že třeba u druhé knihy, uh, tak uh, u druhé knihy z té série, tak jsem v určitou chvíli dřív, než ti detektivové to odhalili, věděla, o čem bude, nebo proč jakoby si vybírá třeba tady tu skupinu uh, skupinu obětí, ale jinak jsem jako nikdy nic nerozkličovala. Mm -hmm. uh, a i když jsem měla nějaký jako strašně žhavej typ ke konci, tak mi to neklaplo. A má tam strašně uh, takovou sympatickou postavu <coughs> autistky. Ono se to odehrává, nebo autistky, holky, která má nějaký aspergery, mm -hmm. uh, je možná je, líznutá aj, je líznutá tím uh, pasem. Je někde na spektru, podle mě. Mm -hmm. A uh, je to postava takového typiše detektiva, jo, prostě samotář, bydlí v chajdaloupce, v lesích, v močálech, aby mu nikdo nechodil na návštěvu. Prostě můj sen, jako, jo. <laughs> hrozně, bych, hrozně bych chtěla žít jako on. <laughs> a má psa uh, a uh, udělal nějaké, jako, Nějaká kauza kolem něj byla, a vlastně se ukázalo, že někdo lhal, ale on to jako slízal. Ale vlastně je mu dobře tady v té pozici nové, takže si to jako užívá. Je takový jako bručoun. Hrozně by se hodil do nějakého erotického románu. A už je postarší, jako my, už mu táhne na 50, jako nám. A vrátí se zpátky do toho pracovního prostředí a získala se mě ta první knížka tím, kdy tam je vlastně postava tady té Tilly, která je výborný analytik, nejlepší, co ta britská policie má a pracovala na nějaké kancel pozici, protože se jako bála jezdit na výjezdy a tak a ona všechno bere velmi doslovně a velmi jako Přesně, no a ti kolegové ji tam nějakým způsobem jako šikanovali hmm. a on v jedné scéně, to není žádný spoiler, to můžu říct, uh, slyšel, jak někdo řekl něco hanlivého na tu Tilly, ostatní se zasmáli a on ho chytl za flígr a flákl s ním vozeď a pak ho tam přimáčkl tou rukou, tohle je ten typ sexy, který já chci vidět v erotické literatuře, to jak se někdo zastane slabšího. Ono to možná vypadá, že já se jako vozím po lidech, ale já se vozím jenom po lidech, kteří jsou větší a statnější než já. Nějakým způsobem. Takže to já když veškou není tak... Kulturystu. Jo. Jo, ale tak to s tvojí vejškou není, tak to, to je tak jako není to, 70% není to, jako, lidí. Hele, já, já neříkám, že to není nízkovisící ovoce, jo? že <laughs> uh, low-hanging fruit, jak bychom řekli v korporátu, uh, že se u toho musím nějak jako dramaticky namáhat. Jo? Prostě to, ta, ta, ta paleta, ze které si můžu vybrat, je velká, ale uh, zrovna ten detektiv jmenuje se Washington Poe, uh, to jméno má taky uh, takový zajímavý původ. Uh, tak uh, je prostě hustej v tomhle a tím si mě získala hnedka ta první knížka. A další věc, kterou si mě získala, je, že je tam. Jsou tam jako velmi brutální události, mm -hmm. ale není to explicitně popsaný. To znamená, on to jakoby nestaví na šoku. Nestaví to no, na takovém tom efektu, jo, jak yeah. třeba hrozně rád dělá Chris Carter. A díky tomu ty jeho detektivky vlastně vyznívají hrozně lacině. Mm. Jo, když si vezmu, tak vlastně ta postava Roberta Huntra z Kartrovek a postava Washingtona Pou, tady od Krajna, jsou si velmi podobné povahově. Ale u toho Kártra to tak jako vyjde več ta práce, protože on se snaží právě tady tím wow efektem, těma litrama krve a, a uříznutých údů a já nevím čeho všeho, tím, že ti to jako do detailu popíše, jak ten vrah pracuje, tak mm, nevím, no, celkově ty jeho, to si můžeme dát celou epizodu na a co je na něm špatně. <laughs> prostě, jako mám ho načtenýho dost. Je to takový moje gilded pleasure, já si ho teď třeba poslechnu na té audiotéce, ale Um, je to hodně vzorcovitý jo. Mm. <laughs> uh, on to dokonce, když toho vz... hodně no. autorům, jako, když jo, on dokonce i když toho vzorce uh, vybočil, tak vlastně okopíroval uh, myslím si, že jako neumyslně ale mm. mlčení je hňátek je, je, jo on prostě napsal najednou něco jiného. a teď ty to čteš a čteš a je to dobrý, dobrý a jsou tam jako kliše je tam spoustu kliše mm. a pak najednou se uvědomí, že jsi mlčení je hňátek mm. <laughs> Jen tak out of blue, jo, Rozluvlení to má samozřejmě jiný, ale kartra mm, teda jako nějak nemusím, no, přijde mi to cheap, cheap. Uh, Carter je taková basic bitch mezi uh, mezi detektivkovými autorama. Jasně, to je načtení s velkým kelímkem prostě latte ze Starbucksu. Je, přesně. <laughs> pumpkin, pumpkin spice latte, prostě. <laughs> přesně tak on je... takže to je to pumpkin spice latte mezi detektivkama To prostě. jsem to chtěla říct ano, přesně. ano, to je on, to je on. <laughs> eh, takže Beaver u mě nepochodil Craven ano eh, Davor ano Carter ne jo, prostě já jsem jako vybíravá čupka v tomhle poslechnu no, si každýho, ale eh, nezůstanu s ním Ale oca... tak jo, no tak já navážu taky eh, sérii mou oblíbenou a to je Nesnáším pohádkov já si myslím, že jsem o tom vůbec nemluvila je to teda komiksová série a já mám takový, jak to říct, já mám strašně ráda rostomilý kresby, mm -hmm. který jsou ale třeba krvavý a fakt strašně drsný. A tohle ta kombinace je prostě v nesnáším pohádkov. A uh, já vlastně na ta série uh, kreslil, a kreslil jí a napsal ji Scotty Young, který uh, vlastně dělá třeba i alternativní obálky pro Marvel, tuším, a dělá vlastně jakoby, jak kdyby do čiby a dětských postav kreslí ty superhrdiny a superpadouchy, takže to je takový jako rostomilý, ale dělá jako ty drsné věci, třeba magneto tam je, ale má takovou velkou hlavu a malý tělo, prostě jako kolem něj ty kovové věci. A on se prostě rozhod, nebo napsal a nakreslil sérii Nesnáším pohádkov, což ta základní série má čtyři díly. A ty si prostě představ, že máš šestiletou holčičku, která si hraje, má ty lokínky a má teda zelený vlasy, to je taková jako velká věc. A ona si hraje ve svém pokojíčku a teďka pronese takovou jako větu, že by strašně chtěla jít do nějakého jako kouzelního světa, jo. Prostě ona si tam hraje, imagina, jako představivost a tak, jako na plný obrátky a že by chtěla se dostat do kouzelního světa. No jenže to přání se jí vyplní. A ona spadne do toho pohádkova, kde je všechno zalitý sluncem, jíš tam všechny možný... Uh, jíš tam prostě samozřejmě sladkosti, všechny ze sladkosti, jsou tam ty chlupatý medvídci a tak a všechny strašně barevný. Fakt jako celý tenhle ten komiks je přehnaně barevný. A ona ale, já nevím, jestli se někdy měla pocit, když se viděla třeba ty uh, příběhy, kdy se dostane právě to dítě do nějakého kouzelného magického světa a teďka tam plní nějaký úkoly. A ty bys to prostě nesplnila. Jo, že bys nevěděla, co máš dělat. Že občas je tam, jak se tváří, že to je strašně logický, že udělal tohle, ale já ani teďka jako dospěla, prostě když se vydal touhle cestou a uh, zhodnotil, že uh, tady zatáhne za tu tyčku, tak já bych na to nepřišla. Uh -huh. Tak. No a ta Gerda je úplně neschopná. Ona jako nezvládá vůbec nic. Takže ty prostě máš malou, asi šestiletou holčičku v pohádkově, kde ona dostane úkol, který by měla za chvíli splnit. Do těch dvou dnů, že jo, z pravidla prostě. Nebo než na to rodiče přijdou prostě do pár hodin. Jenže ona se tam zasekne. A zasekne se tam na 35 let. A je tam 35 let. A je v tom let. Šestilet... Cože? Jo, Takový jo, jimandi. ale ona tam nestárne. Takže ona to je 30, uh, jako skoro 40 letá holka prostě která je v tom těle té šestiletý holčičky, má skažené zuby, protože tam žere jenom to sladký prostě. A už je tak strašně naštvaná, že začne chlastat, pije tam prostě <laughs> strašně tam chlastá. A kam přijde, tak tam to prostě vyvraždí, protože <laughs> všichni jenom štvou a jak je tam speciální ochranný kouzlo na zprostý slova, protože to je pohádkov, že jo? Tak používá slovní spojení. A já bych tímto chtěla ocenit e, českého překladatele, jak on se jmenuje, já si to hned najdu, Michaela Taliana, což je skvělý jméno, protože pro když jako děláš překlad, jmenovat se Talián. Takže ona používá slovní spojení jako domíče nebo kulmadrát. A takhle jako úplně tam vytvořil další svět a je to úplně skvělý. A teďka prostě představ si, že máš toho strašně neschopného hrdinu. A teďka ale celý ten pohádkov zní úplně šílí. Oni potřebují, aby se už dostala jako pryč, <laughs> takže se jí pak snaží zabít. Vyvražila 80% populace. Jo, přesně. A mně se strašně líbí, že ten první díl začíná citátem nějakého, jako uh, jestli to nějaký, um, ono to je asi sluníčko nebo hvězdička prostě s ksichtem. <laughs> Která je prostě rozbitá. A tam je citát: uh, Bylo to příšerné. Všude ty její zelené vlasy a zbytky mých lidí. Prostě. Ať to prostě začíná. A já tu sérii úplně miluju. A propagovala jsem ji i na svém YouTube a kreslila jsem Gertrudu. A. Uh, ona je prostě hroz... má obří sekeru, prostě seká ty, podstavy postavy a teď tam lítá ten, ta krev a prostě a on má svého průvodce, takovou mouchu, která už je taky z ní hotová a prostě už tam chlastá s ní prostě a je to... A je to prostě skvělý. A já tuhle sérii strašně doporučuju, Minimálně ty první čtyři díly. A teďka prostě třeba uh, ty, ona tam je Mrakéta, která, ona má místo vlasy mrak. Jo, tam fakt je strašně, uh, strašně se mi líbí, jak s tím pracuje vlastně ten překladatel českej. A Mrakéta prostě, už jako se potřebuje zbavit té Gertrudy, takže ona vtáhne třeba v jednom dílu, mluvím o těch prvních čtyřech dílech, tak vtáhne uh, štístko do, do pohádku. A což je malá holčička, která září úplně tou energií prostě a je strašně schopná, že jo? A ta není je na ní strašně nasraná, protože ona by to fakt jako prošla. Takže to, tak, pak, tak se tam nějak jako pobijou a tak a dokonce se stane i situace, kdy, kdy Gertruda prostě s někam vydá a je tak zmlácená, že to vypadá, že jako umře, a tak se postupně jako hojí. A jak se hojí? tak ten její společník, ta moucha si mezi tím u její tý jako rozpadajícího se těla si uh, postaví barák, požení se, mají děti, pošlou je, pošlou je na vysokou prostě a najednou se Gerta jako zregeneruje a úplně, no, tak jdeme dál a on, dobře, víš, jako, je to úplně skvělý. A hele a co měla, co měla za úkol? No prostě projít jenom tím světem. Chápeš, ona dostala nějakou mapu. A ona prostě, ona chtěla to dobrodružství v tom pohádkovi, jako ta malá holčička. A prostě měla jenom projít tím světem. A oni prostě tam mají nějakou trasu pro tyhle ty jako děti hrdiny, kdy, kdy Tady máš tuhle. Tu, oni ji tam přivítali, že jo? Trošku jak v Čaroději ze země. O, si ji tam přivítali, dali jí mapu, dali k ní toho, tu, tu, tu mouchu, prostě, co jí dělá průvodce. A oni prostě, no, to tak za chvilku. A tam vždycky, když se nějaký tenhle ten jako úkol a quest objeví, tak oni ji řeknou, prostě jako, dobrý, to máš do dvou dnů. <laughs> Nebo nějak tam. A ona to prostě je strašně moc let, Protože se jí to všechno jako udělá nějaký špatný rozhodnutí, co může skáňhat, skáňhá. Fakt jako neschopný, když si představíš, že máš hlavního hrdinu, který má zachránit svět a má to napsaný v osudu a je neschopný jak prase. Ale právě tím letím vznikají všechny tyhle ty lety vtipné věci. Jakože kdybys měla Harryho Pottera, který by byl sám, tak si myslím, že by to dopadlo podobně. Víš? No a uh, to, takže ona nakonec teda uh, nejlepší na tom je, že prostě já vám řeknu, jak to skončí, jo? že jako v tom čtvrtém díle, ona uh, nakonec teda nějakým způsobem strašně zábavným se teda nakonec dostane do toho běžního světa a končí to tím, že ona je prostě s těma zkaženýma zubama, ta regulérní čtyřicátnice a sedí v nějakém korporátu <laughs> a je hotová a pak, hmm, tak možná ten pohádkov nebyl tak špatný <laughs> protože je nespokojená s tím životem, prostě i jako tam. A končí mm -hmm. to takhle úplně skvěle. No, jen Jesko T. Young se rozhodl, že bude v té sérii pokračovat. A teďka byl mm -hmm. velký návrat tím pátým dílem, a to se jmenuje Gerdino Inferno, myslím. A je to o tom, že ona vlastně je v tom světě běžným a už je jako dospělá a neudrží si žádnou práci a zase, jak jsem tady mluvila o tom Sakamoto Days, tak ona prostě třeba jako dělá jako hranolky prostě v nějakém fast foodu a teď jí tam obtěžují nějaký lidi a ona si představí, jak je tam všechny jako rozmlátí, protože to bylo to její řešení, že jo, těch problémů a prostě není kvalifikovaná na žádnou práci. A vyhlídne si jí uh, nějaký jako milionář, který se rozhodne, že by chtěl udělat něco jako Disneyland, ale že by ty lidi posílal do toho pohádkova a tím, že ona už tam by byla, tak on, on po ní chce, aby tam šla a zachránila jejího syna. A to jsem ti právě posílala, ten já jsem ti právě poslala uh, na, na Discord právě uh, to, jak vysvětluje, koho tam posílali a proč jim to nevyšlo, protože... Pod, tak je tam ten posun, že dal jsem dohromady tým z těch nejlepších odborníků na kryptozoologii, bojových průzkum a záchranu, plus z dětských cyklistů se zálibou v interdimenzionálních branách. Tak tam vlastně byl jako odkaz na ty různé filmy a strašně se mi to jako líbilo. No, a ten pátý díl vlastně už nekreslí Scotty Young, kreslí ho jiný kreslíř, jmenuje se Brad Bean. Ona tam ta. Je, není to moc vidět, fakt to drží furt ten styl toho těch prvních čtyř dílů, ale mají tam takovou jako novotu, že mají jednu kapitolu, ke který si pustíš song. Že je úplně bez, bez mluvení, bez vlastně bublin. A ty si k tomu pustíš jako písničku, kterou tam máš na to QR kód a nějak to jako funguje. A ta kapitola je nakreslená docela jako akčně a na konci té kapitoly, protože ona tam přijde, ta uh, skupina prostě, uh, tak na konci té kapitoly uh, v ní něco říkají a neslyší to přes tu muziku, která ti tam jako by hraje. Takže ona pak té kapele řekne jako sklapněte, už vás jako nepotřebujeme a tak. A to je jako vtipný. Ale je to nakreslený tak, že bych čekala, že se ta písnička rozjede. A ona je taková jako trošku jako pomalá, celou dobu, a, a úplně to jako nekoresponduje. Takže nápad dobrý provedení, jako horší. Netvrdím, že by to bylo jako špatně nakreslený nebo že bych to zvládl líp nebo cokoliv, ale prostě úplně se mi to k tomu nehodí. A jak jsem se na ten díl těšila, protože jsem měla někde očekávání od těch prvních čtyřech dílů. Jo? Jakože kdybych měla první díl, který mě dostal, a druhý třetí byl špatný, ale tam byly fakt jako jeli bomby všechny čtyři. A najednou je velký návrat Gerdy, která vlastně zase není úplně v tom pohádkově, protože tam se potřebuje nějak dostat a zase ale funguje úplně stejně jako v těch prvních vlastně jako dílech tak já jsem byla docela zklamaná a ono to bude dál pokračovat, takže jsem zvědavá, co bude dál. No a oni tam vytvářejí teďka nějaký, oni jako to využili na to, aby jí vytvářeli nějaký jako protivníky nebo lidi, který prostě jako ona nějak jako nechala. A jako ve chvíli vydává na další díly a určitě doporučuju ty první čtyři, ty jsou jako skvělí. Uh, já už to vezmu jenom ve stručnosti, protože kniha, o které chci mluvit, tak rozhodně nikoho nepřekvapí, ani že je dobrá, ani že se mi líbila. A je to, kde zpívají raci, konečně jsem se uh. k tomu dostala. A je to zase jedna z těch knížek, který jsem strašně dlouho odkládala, protože kolem toho byl nějaký hype a spoustě lidí se to líbilo. A ono to má vždycky nějaký důvod, když je nějaký seriál, dobře, koordinace ulice, fajn, mm. ale když je nějaký seriál nebo nějaká knížka, která se líbí velkému množství lidí, tak se jim to líbí zřejmě, protože je to tak jako dobrý a hmm. že se to z 90% bude líbit i tobě a, nebo mě a líbilo. Bylo to skvělý, mm -hmm. bylo to je jiný level. Jo. Ona ta knížka začíná tak, že všichni odejdou od sedmileté holčičky. Hmm. Všichni postupně, všichni sourozenci, máma, a ona zůstane se svým alkoholickým otcem, který nakonec odejde taky. Hmm. A ona zůstane sama žít v bažině. A ty scény jsou tak jako hrozně hezky, nostalgicky, dojemně, ale nelítostivě popisovaný. Hmm. Že tě to navnadí, abys četla dál a dál. A v mezičase se v druhé dějové dny odehrává detektivní příběh, o 20 let později, který je teda spojený s tou holčičkou. Postupně v jedné dějové linii sledujeme, jak ona vyrůstala, jak se vlastně z opuštěného dítěte, který zůstalo naprosto nezaopatřený, bez nějakých jako basic skillů, nikdy nechodila do školy a tak. Stává vlastně úspěšná, úspěšná žena, nechci úplně říkat, co se tam dělo, ale vybudovala si nějaký úspěch, nějakou dokonce i kariéru ke konci a jak lidi, kteří vstoupili do života, tak jak jí každý, nějakým způsobem pomohl, popostrčil, posunul dál, i když se třeba stalo něco negativního, tak jí to ovlivnilo nějak pozitivním ohledu, jak se hezky žije v tom zpříznění s přírodou a teda. No prostě je to skvělá knížka, hrozně dobře se čte. Určitě si myslím, že by se měla dostat třeba na seznamy povinné četby do škol. Mm. A, a cením jednu další věc a to je ta, že i když ten příběh měl velmi, bych řekla, dobrý konec, tak nesplnili všechno, co bys od dobrého konce čekala. Jo, Nebyl to takový ten přehnaný happy end, myslíš? A nebo ještě jo, jiný? Nebyl, nebyl to stoprocentní happy end. Prostě některé věci, které chtěli, aby se staly, tak se třeba nestaly, ale naučili se s tím žít. A jo. Jo, nebo ona se s tím naučila žít a smířila se a. Uh, Vlastně uh, jo, tak za mě taky uh, jedna knížka a myslím si, že to bude jako dneska stačit. A to je uh, dva v šinkanzenu. A je to teda uh, další kniha od Marie Machitkové, která byla jednou z hlavních hvězd našeho podcastu. Když dva dělají to tež, uh, vždycky to jeden tě musí posrat. A vlastně uh, mluvili jsme o Je to knize. epizoda tři, jo? Clash of the Books. Medovník versus Sama v Tokiu. Sama v Tokiu. Tak tentokrát líbí se mi ten posun, že vlastně jako Sama v Tokiu vlastně drží, drží to téma. Dva v Shinkanzenu teda popisuje období, kdy jela na nějaký měsíc znovu do Japonska a tentokrát teda už se svým přítelem, o kterém jsme mohli číst už na konci vlastně prvního dílu nebo jako první knihy Sama v Tokiu. Uh, opět řeší nějaké jako svoje vnímání světa, uh, svoje vyrovnávání se s tím, co jí uh, přinesl život. A pokud jako jednička byla o tom, že se šíleně zabouchla do, uh, do Tokia, tak dvojka bych řekla, nebo ten druhý, ta druhá kniha je o tom, jak uh, vlastně vytváříš ten vztah. A líbí se mi, nebo jako pracuješ na tom vztahu. Uh, v Japonském nebyl potom... s tím mužem. Přesně uh, to jsem chtěla říct, že tady v tom případě je to i s Japonském, i s tím mužem. Mm -hmm. Jo, že to tam jako prolíná. Uh, co mě překvapilo, uh, tak je ten. Uh, hele, furt tam je ten jako její styl vyprávění, který mě bavil už i v, uh, už i v té první knize. Plamínek. A, uh, plamínek je tam, ale je docela dost upozaděn, protože už tam jsou jako jiný, uh, jiný lidé, už tam to je jako určitě. Nemá... To je určitě tou zpětnou vazbou, co jsme jí dali v tom podcastu. <laughs> to těma kníženama, tím třetím dílem, protože ona se na ně dívala, to se mi moc jako líbilo. Uh, vtipný bylo, že my jsme, já jsem jí psala, protože jak byl svět knihy a Animefest, tak ona křtila ve stejný den, jako my na světě knihy, tak ona křtila ten, tu druhou svoji knihu na Animefestu. A já jsem viděla na stories, že naše knížky byly v hromádkách vedle sebe na stánku krve. Takže jsem ji hned psala úplně, hej, tak jsme v dobré společnosti, jsme tam jako máme tam naše knížky a bylo to roztomilý. A uh, já jsem si koupila teda uh, e-knihu, takže jsem to četla v, uh, v elektronické verzi. A ona, jak jsem říkala, pořád ten stejný smysl pro humor, ten způsob vyprávění, který jako mě nádchl už v tom, už v její první knize. P pramínek je upozaděný, nemá tam do toho moc co kecat, protože tam řeší jako jiné věci. Tentokrát nejsou, není jenom v Tokiu několikrát, ale tam ten měsíc potom v Japonsku a řeší tam vlastně ten vztah, protože to je jako první dlouhá dovolená s tím jejím partnerem a, a oni jsou oba úplně jiný, tak tam jakoby popisuje jak vlastně Uh, on jí dělá nějaký ústupky, ona se mu snaží dělat nějaký ústupky, jak se spolu, nebo ne ústupky, ale prostě jak se spolu snaží jako uh, žít a když ona je taková, že má všechno uh, všechno jako musí třikrát ověřit, aby to bylo v pořádku a takhle tam jede a je pak nervózní, když to není a zároveň je trošku jako hodně impulzivní, tak ten její, uh, ten její přítel zase uh, je jako technicky založený, on je projektant mostů, uh, a zároveň je takový jako flagmouš a potřebuje takový to svoje, aby jako se vyklidnilo, že jako vystoupí z autobusu, potřebuje uhnout všem, nebo z vlaku potřebuje uhnout všem, potřebuje ten svůj klid a jsou jako fakt jako rozdílný. A zažívají tam zase nějaké jako společně nějaký zajímavý situace. No ale tenhle, ten, v tomhle v knize uh, vsadila daleko víc na ten, na ty vole, to, to, ten, vole, Založ si podcast, Hanko. jo, Fakt. Jak <laughs> si, si, <laughs> <laughs> si za to platit, Hanko. Jak si za to platit, Hanko? Tady vsadila víc na magický realismus, protože ona, mm. jak je v tom Japonsku, jak na ní nějak působí, tak sice nemáme plamínka, který všechno osvětluje, ale nemáme ani knihy a vyprávění těch jakoby, příběhů. Uh, někdy nám něco řekne o, místno, o, tom, o, tom, místě, kde jsou, nějakou historickou věc, takže zase máme prostě nějaký ten vhled do té japonské kultury, nejenom skrz ty lidi, ale přes nějakou historii. Ale zároveň se jí tam objevují šintoistický bohové, s kterými ona mluví. A rozebírá s nima vlastně nějaký ty situace, anebo s nimi reflektuje zase nějak tu jako minulost a tak. Mně to jako nevadilo, a vím, že to je takový špatný začínat tím, jako nevadilo mi to. Mně um, se to líbilo, ale je to zase něco jiného než ten první díl, který se mi líbil. Byl takový jako i, i prakticky, byla tam nějaká ta historie, uh, bylo to vtipný, a tady prostě najednou na ní reaguje Bůh, uh, Bůh Hromů. A, a vysvětluje jí, že ten její partner se dostatečně úctivě nechová v chrámech. Není tam furt ten samej Bůh, jo? je to prostě podle těch míst, kde je a, a těch situací, který řeší. A líbí se mi, jak to pak komunikuje tomu svýmu příteli. A strašně se mi na tom líbí, že ten přítel uh, se prostě zeptá: A co ti ten Bůh řekl? A ona řekne, protože on mě zná, protože on ví, jak funguje moje představivost, jak funguje to moje vypořádávání se s věcma, takže už se zeptá jakoby přímo. A to se mi moc líbilo, že tam je vlastně jako rozvíjený ten příběh a že tam je vidět, že on ji jakoby přijímá uh, takovou, jaká je. A i když tam jsou nějaký třecí plochy v nějakých věcech, tak si... Uh, tak si vlastně jako uvědomili, že uh, takhle to chtějí a že vlastně chtějí být s tím člověkem a jsou, je tam hodně těla těch situací. Takže jestli jednička byla o tom, vzplanula jsem strašnou láskou k Japonsku a řeším si svoje osobní věci, tak tohle to je, pracuji na vztahu s Japonskem a se svým partnerem a řeším si osobní jakoby, věci v rámci toho. Uh, takhle. No, hele, Posílala jsem ti ten reel, já myslím, že Luxor nebo někdo vydali reel s jeho banánem s audioknihou. A je to vlastně holka chodí po knihovně a poslouchá u toho jeho banán. Chtěla bych říct, že ta paní, co načítá jeho banán, vůbec nemá erotický hlas. Jo, co načítá ty kapitoly té Natasha vole. Tak vůbec nemá jako pěkný hlas. Miluji a, jenom a jenom má hlas asi o... Má hlas asi o 20 let starší, než by měla mít. Halo, Jejde. Natašu vole. Nemůže přece načítat nikdo jiný než já. Já vám na, Atašu, na Natašu vole už jako eh, právo. Jako, takový to copyright. To, to je Nataša vole. Já jsem Nataša vole. Jak se? <laughs> v podstatě. Nataša vole je moje vnitřní zvíře. My máme eh. právo být Nataša vole. Teda Ana má právo být Natasha Vole. Já se, já mám, já se právo, jako... já mám právo být Natasha Vole. Prostě je to nefér a ten hlas se mi vůbec nelíbí a měli byste to přenahrát se mnou v hlavní roli. Hmm, tak to tak. určitě budou chtít. Nevad jako, prachy do toho, aby to přenahráli, když už to jednou mají. Uh, tak, tak nic. No, Ale tak mohli byste mi dát aspoň uh, to v nějakém dalším díle. Nějakou roli hlavní samozřejmě nějakou roli, jakože bych to celý načetla, ten další díl. Budeme se tvářit, že ostatní. No, ne, jen, jenom nezvíště. ty ženské kapitoly, samozřejmě bych načetla. Aha, no tak to bys musela i ty chlapský, ne? Uh, ne, právě to by načítal Jason uh, Jackson Momoa. <laughs> Česky. Nějaký AI hlas, jako přeložený do češtiny hlasem Jason Momoa. Uh, ne, to tam, tam se dělí. Stránský by to a... mohl načíst. Jak se, seděli bychom tam spolu a já by ho při tom načítaní hladila po bicepsu. Jo. Yep. by byl báječný Bruce Bruce. A, a to bys byla mm. Nataša Vole. Já bych byla Nataša Vole. A takhle bychom to četli. Já bych mu říkala a on by mi říkal, říkal Nataša Vole. A tím se oslým můstkem dostáváme k tomu, že kdybyste chtěli slyšet Anin svůdný hlas, jak načítá rebelku Emu, tak máme všechny kapitoly rebelky Emy které jsme do teďka načetli, v tuto chvíli už tam je minimálně 9 epizod, devět kapitol, uh, tak máme na našem Hero Hero, které stojí zatím jenom, a schválně říkám zatím, jenom 6 euro na měsíc, uh, takže vydejte své kartičky a... Ty to říkáš, jak kdyby se to příští měsíc měl zvednout na 20. No, uvidíme. Nemůžeš mít velký oči, máš tam pět lidí teďka. Oni všichni čekají, až vyjde ta první oficiální epizoda, která vyšla teď a hned zítra tam prostě nahrnou. Jo, to je pravda. Zítra tam protože, bude 70. Protože přišli o něco důležitého dneska a už se to neotevře, děcka, je nám líto. Ale část této epizody, dvě, části této epizody budou na normálně všechny moje stránky YouTube videu a Ana je nahraje i jako audio na, na kníženách na podcast. Doufám, protože mi to psalo něco ohledně hesla a měla jsem týden na to, abych ho obnovila a to jsem neudělala, Možná. takže... Takže, jako, budou budou kníženy na Spotify a tak? Možno jí, možno Uvidíme, se na to Spotify ještě dostanu. Ale jo, musím, protože jak jinak by lidi věděli na Spotify, že mají jít na Hero Hero. Já víš to. Už to mají vědět dávno, jako... Nevím, proč to jsem ještě to, to, nejsou všichni. Kámo, ale my to tam sypem. Jak největší frajerky prostě. Já jsem... Uh, včera jsem tady zase seděla, nahrávala jsem jak blbec, prostě všechno, aby bylo. Ty to stříháš prostě jak baťa cvičky. Úplně mega jedem, jako. Tak prostě vůbec no, nechápete, co tam všechno je. Moc je? Jo. Hmm. Já se uh, V tuhle chvíli už mám na Hero Hero taky video svoje vlastní sama sobě si, jsem si. Uh, tu hypotézu lásky jsem si přečetla, nahrála, sestříhala a vydala. A uh, ta byla dobrá, ta jsem povedla, ale měla jsem tam nějaký drobný kamerový problémy, jako jsem u toho byla moc blízko a nevešla se mi tam půlka čela, pak jsem u toho byla mě pokrčená. Ale to nevadí, já mám prostě vždycky jenom omezený čas, abych to nahrála. Nicméně, další video bude o uh, debilním uchu jehly od Jamesa Wolfa. Ježiš. A na to mám teda mnohem, mnohem, mnohem grandioznější plány. Takže uh, se na to můžete a těšit. A já, já budu největší faninka části a jestli už platíte Hero Hero, tak děkuju. <coughs> miluju. Miluju. Uh. Tak, tak Uh, jo a samozřejmě ještě kromě rebelky Emmy tak uh, jsme začali číst i otřesnou sérii, kterou jsme přejmenovali na Ketykau, uh, kterou načítám já a chtěla jsem jenom říct, jak se tady na začátku říkala, že jsem měla problém se čtením, tak bych chtěla jenom říct, že jako jak mega to dávám. Jako na to, že čtu... To dávám. To dávám. Celé jako občas... věty i celá souvětí. Občas přečte blbě slovo, ale hned se opraví. Jo a není to <laughs> zas tak často. Na to, jak je to hrozný. To čtu úplně Hele, pod excelentně. Se, pod Kitty se houpe židle, protože nás tady jako brutálně zklamala v druhé kapitole, ano. takže nevíme, jestli jich budeme dočítat, jestli místo dní nedáme radši nějaký, uh, nějaký sexy nadpřirozeno. Ano. Uh, ale uh, možná jí dáme ještě šanci. Hm, jo. Uvidíme. Ještě no jako je... na tom odpadu, je toho dost. Jak víme, já dalších 40 let budu načítat Mikilu 4. <laughs> Děkujeme Mikilu 4. Za content. Uh, no a uh, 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 Hanka ta se bude muset taky někde zakotvit. Se bude muset někde. Protože... My už jsme vás prostě naučili na čtyři videa týdně na Hero Hero. Jo, je to tak. no. Jak <těk> to nepůjde. Můžeš mi říct, jak tohle to budeme dávat. Prostě. Ale za mě celkem normálka, zatím se to jako stíhat dá. Dokud jsem na rodičáku, tak to dávat budem. Já nejsem na rodičáku a docela jako měla jsem oči a na vrch hlavy už a na, to, že jako nic nestříhám a jenom, jenom nějaké nějaký jako věci a nahrávám na Hero Hero, tak jako, ale to bylo tím, jak jsem zakládala Hero Hero a ověřovala a takhle, tak to no, vlastně by, tebe přehltil ten úkon toho propojení Hero, hmm. Hero a banky. Uh, a to se už že... doklusávám a Když už nemám energii na další věci. To <laughs> je to tak. Takže jo, tak se mějte a taky trochu čtěte. Odebírejte kníženy na Hero, Hero. Děkujeme. <laughs>